Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího tutoriálu pro Let's Playery a tentokrát tak jistě z názvu opět klasicky poznáte, se bude jednat o YouTube. A nebudu tady říkat žádný opět jako minulý díl, nebudu tady říkat žádný zásadní věci nebo žádný nové poznatky, je to taky spíš kvůli tomu, aby mi pořád se mi na to lidi neptali, takže já vám řeknu všechno, co teď vím a už se mi na to nemusíte ptát, protože nic víc nevím, takže... Uh, pokud tedy točíte ty videa, máte zvládnutý komentování, máte zvládnutý render, máte zvládnutý zvuk, máte zvládnutý nahrání obrazu, máte na zvládnutý 15 minutový limit, prostě máte to všechno skvělý Tak teď přichází na řadu YouTube a co na YouTube, co na YouTube, takže to obecně taky opět se prostě nedá vyloženě říct, ale uh, co asi tak si myslím, že je dobrý, tak uh, si s tím trošku dát práci, trošku si s tím pohrát a by to trošku vypadalo. Takže rozhodně bych vám doporučil, nebo rozhodně si myslím, že je dobrý, když si tam dáte nějaký dobrý pozadí. Každopádně by to nemělo být pozadí, který vám autorsky nepatří, že jo? Proto třeba já tam mám screen z Minecraftu, protože Minecraft jakoby se může šířit, takže tam mám screen z Minecraftu, neměli byste tam i nějaký grafiky nebo tak. Existuje spousta lidí, který to dělá zadarmo, tuhle tu grafiku, tak si můžete od někoho něco nechat urobit a rozhodně je to dobrý. Co rozhodně je taky dobrý mít, je prostě si ten YouTube upravit, udělat si nějaký dobrý náhadový obrázek nebo nechat někomu udělat, přidat si tam kontakty, to je docela důležitý, když vám někdo chce napsat třeba, já nejradši odpovídám na mailu, takže prostě tam mám kontakty, mám tam různé informace důležité, jako sídy nebo takhle, přidat si tam odkazy na váš třeba, když máte Facebook nebo takhle, určitě prostě dát si s tím opravdu práci a v klidu na tom strávit hodinku, dvě, pořádně si to tam prostě připravit a aby ty lidi to měli co nejsnažší, prostě tu dostupnost k těm vašim videím, aby se k tomu co nejlíp dostali, aby to měli co nejpohodlnější, protože oni s tím nechtějí mít starost, že jo? Starosti máte mít vy, starosti máme my, starosti mám já, jak to udělat, aby se to k těm lidem co nejlíp dostalo, takže tuto Twitter a takovýhle věci, o tom si budeme povídat jindy. Další, co vím, nebo co je dobrý na YouTube určitě je rozložit si ty videa do seznamu a vkládat je do těch seznamů, protože je to i zase opět, je to od té pohodlnosti těch lidí o tom, aby těm lidem to bylo příjemný a když vy si to krásně dáte do seznamu, tak si to lidi můžou pustit celý seznam, třeba někdo to tak dělá a prostě si v klidu něco dělá u toho jiného, jenom to poslouchá nebo na to kouká, krásně mu tam ty videa skáčou za sebou, takže seznamy videí dobrá věc, e, nebudu vám tady vysvětlovat, jak se to dělá, e, ale rozhodně je to dobrý, myslím si, že na tom není nic složitýho. opravdu, kdyby to někdo nevěděl, tak mi napište, ale je to strašně jednoduchý, YouTube je prostě e, stránka, kterou navštěvuje denně neskutečné množství lidí a je to prostě tak promakaný, že na to přijde i takový s proměnutím vůle, jako jsem třeba já a to už je co říct, protože já technicky moc datný nejsem, nebo e, na tu ty věci moc nejsem, ale zvládnu jsem to všechno úplně v pohodě, někdo by si je nemusel pomáhat, takže jenom to přidáte do seznamu a je to strašně jednoduchý, takže se to vůbec nebojte co je určitě důležité, je si udělat nějaký dobrý tagy. Neměly by to být nějaký nesmysly. Pokud nevíte, co je to co jsou to tagy, tak jakoby jsou to slova, podle kterých si vás můžou potom najít, jako ty uživatelé víc bych to asi nerozváděl, ale prostě je dobrý si tam třeba nějaký tagy, jako e, podívejte se na jiný let's Play, já jsem to taky od někoho, jako by jsem se podíval, co mají ostatní, tak nějak jsem to splácal dohromady z toho a mít to nějak trošku, nebo mít tam to, mít to prostě dobře udělaný, aby i podle těch tagů zase vám to opět pomůže, lidem to opět pomůže vás líp najít a co rozhodně si vyplatí, udělat dobrý popisky. Vím, že prostě není to o tom, není, není tuto vám nezajistí cestu k tomu, že budete úspěšní, ale minimálně vám to může to půl procento nebo procento přidat na tom, že třeba spíš jakoby někdo vám dá odběry, si řekne, oh, ale ten to má prostě tady, má pěkně ty seznamy a má tuto a tohle a tamto, než když prostě budete nic kdy vydávat, on si řekne, oh, tady prostě na to kašle, nebo já vím, že to tak není, ale Uh, rozhodně vám to neuškodí, může vám to jenom pomoct, takhle, neuškodí vám to, může vám to jenom pomoct a to, že na to budete kašlat, že tam budete házet furt něco to, a že tam nebudete to mít pořádně připravené, přitom ve finále sami vidíte i na mých videích nebo i na jiných, že opět neříkám, že já to mám prostě bezchybně. Můž, tisíc lidí u nás to může mít sto tisíckrát líp a já o tom ani nevím, ale prostě uh, nějaký základ by tam měl být, nějaký odkazy, nějaký, já nevím, seed, tam mít třeba pokud hrajete Minecraft, uh, nějaký odkazy, čím natáčíte, jak natáčíte. Podívejte se opět třeba na moje videa nebo na něčí jiného, uh, na, něčí jiné, uh, na nějaká jiná videa, a uvidíte, co tam ty lidi mají nebo nemají a uvidíte, že tam většina z nich ty popisky má, má tam prostě informace různý a, a spousta lidí se ptá a pořád se ptá hlavně teda ty mladší i mě, i jiných lidí, jiných let's playerů, jako kdyby jsme byli nějakými, nějakými střemy. já, nebo aspoň já nejsem tady, já rozhodně všemu nerozumím, spíš rozumím všemu daleko mí, než vy všichni ostatní a prostě uh, furt se mi někdo něco ptá a já to nevím a co vím, tak to mám všude napsaný, mám to všude napsaný, tak aby to viděl, takže mi přijde prostě zvláštní, když se mi někdo ptá, hele, jaký máš sít, když mám sít vpravo, vpravo prostě v informacích na kanálu, sít mám pod každým Minecraftovým videem, sít mám na Facebooku, sít mám na webu, sít mám prostě všude, jo, kdekoliv, kdyby si trošku jenom chtěl, tak ho najde, ale prostě ty lidi jsou strašně líní a <laughs> trošku mi to štve, takže prosím, koukejte na ty popisky a i vám říkám, i je zpracujte, i je dělejte dobře jako let's play, protože jsou i lidi, kteří to čtou, a jo? ale většina lidí teda to nejste, to je pravda, <laughs> ale rozhodně říkám. Říkám, jak říkám, neuškodím vám to, jenom vám to pomůže. A poslední věc, na kterou bych chtěl. Který bych chtěl v souvislosti s YouTube mluvit, je YouTube Partner Program. E, ono se to teď trošku změnilo, co jsem koukal. A já už vám v podstatě ani nedokážu říct, jak se o to žádá. Je to tam prostě uh, Became a Partner nebo něco takového na těch stránkách. Já jsem to tady čtu a tady je Get Started, YouTube Partner Program, když si dáte YouTube.com/partner, já vám tam teď tady dám screen, tak tam máte nějaký tlačítko Get Started nebo něco takového. Přečtěte si tam ty informace, co tam máte mít, co musíte splňovat. Co nesmíte, co nesmíte porušovat, eh, jaké jsou výhody partnerského programu. Takže já, když bych se teďkon ještě, já teda se rychle přihlásím na svůj, na svůj YouTube na Pedro's Game a řeknu vám, řeknu vám, abych to poznal. No, každopádně. Každopádně, co je jistý, je to, že můžete videa speněžovat. To můžete ale speněžovat, aniž byste byli partneři. To, že můžete videa speněžovat, neznamená, že jste partneři. To prostě jenom můžete speněžovat videa, jo. Takže to není o tom. Partner má určitý výhody. Já, když tady třeba mám nahrát, tak tady rovnou mám nastavení osobní ochrany, os, ochrany osobních údajů a rovnou si tady nastavím, jestli to video má být veřejný, soukromý nebo naplánovaný prostě na někdy. Naplánováno vy tam většinu, nebo vy tam určitě mít nebudete. A potom, když to video. Si upravu, tak tam mám různé výhody, nebo spíš pro mě jsou to jediná výhoda je to, že já si tam můžu nahrát náhledový obrázek, jaký chci já. To je velká výhoda partnerského programu. Na to se mi už tím pádem nemusíte ptát. Pokud si chcete nahrát náhledový obrázek, musíte být partner YouTube, musíte vám to potvrdit. Potom si můžete nahrát svůj náhledový obrázek, jaký chcete. To je velmi důležitý. Můžete si nastavit jako partner, kdy se vám má video vydat. Samo automaticky se vydá třeba gonky momentálně, se já teď natočím v Egyptě, ale má uploadnutých na YouTube už 14 videí a naklikne si tam přes Čas, je to po 30 minutách, ve 14, 14, 30, 15, 15, 30. Takhle to prostě jede celý den. A můžete si přesně nastavit, když se nám vydá video a to video se uveřejní až jakoby samo, samo se uveřejní. Takže e, tuto je určitě dobrý, určitě hodně dobrý. Dá se YouTube se dá propojit, to jde teda mimo partner program, ještě abych řekl, YouTube se dá propojit s Twitterem a s YouTubem, s Facebookem, pardon. Takže třeba mě se na Twitter ty videa hází samotný, to znamená, o Twitter já se jakoby nestarám, nebo na Facebooku tam sice jsem, ale jakoby se o to Jo, ale dá se to taky, všechno tuto se dá. E, partner má další výhody v tom, že ačkoliv tuto jsou tedy dvě největší výhody, nebo jedna největší výhoda, že si prostě nastavíte, když se vám vydá video a můžete dělat miniatury videí. Pak, že můžete si nastavit ten horní banner, prostě ten horní, já to teda teď nepoužívám, protože na to nemám čas, abych si to tam nastavil, ale dá se tam prostě Uh, dá se tam prostě nastavit takový, jaký chcete odkazy nahoře v horní části, tam máte prostě možnost si tam vložit jakýkoliv nějaký HTML text, aby vám to odkazoval na určitý věci, vím, že vedry tam má třeba Facebook nebo něco takového a rozhodně to není špatný, můžete si tam udělat takový svojí, jako je to, má to nějaký vody, ale nejdůležitější z nich jsou ty náhledové obrázky a to naplánování, aby se to video samo vydalo. Takže o tuto je partner program. Nemusíte se mě tedy na to ptát, jak to uděláte, abyste dali miniaturu do videa. Prostě to nejde, pokud nejste partneři, tak to nejde. Podívejte se na youtube.com lomeno partners a tam si to nějak zažádejte. Každopádně doporučuji mít opravdu Měli byste mít všechny videa autorsky, autorsky k ním právo, neměli byste točit hry například, který prostě se nesmí točit, nespeněžujte hry, který se nesmí točit, zahráte si a Uh, měli byste mít dostatek odběrů, ne nedokážu říct číslo, vím, že někdo snad žádal z pětisty, nevím, ale to nedokážu říct, já jsem žádal asi ve dvou a půl, když jsem měl dva a půl tisíce a měli byste to mít promakaný, tam, co já jsem ještě za stará vyplňoval nějaký dotazník, kde jste měli, kolik vydáte videí denně, jak jsou ty videa průměrné, kolik jich máte vydaných, jak dlouho to děláte, jo, není to o tom, že si založíte kanál, se stanete partneři, ten kanál musí být nějaký a musí být slušný, YouTube zase není nějaká, nějaká prostě, Malá jakoby společnost, která by brala jakoby pod křídla každého, ačkoliv ve finále partner je jenom, jak jsem říkal, v tom, že máte určitý jiný funkce, zlepšený funkce, což, což se samozřejmě hodí. Takže toliko o YouTube, přemýšlím, jestli mi ještě něco nenapadá, ale myslím si, že už mi opravdu nic nenapadá, každopádně opět dole na YouTube máte, máte nápovědy, máte všechno, můžete si tam všechno přečíst. Dokonce dole na YouTube, když se podíváte na úvodní stránce YouTube, tak tam dole máte přímo odkaz na autoři a partneři, takže když na to kliknete, tak to tam máte, rozkliknete si tam Became a Partner a máte to tam zase na té stránce YouTube Partners, jako v podstatě jste, takže se na to podívejte, dám vám to když tak i do odkazu, ale myslím si, že to je až zbytečný. A ještě jednu věc jsem chtěl říct, teď zase přeskočím ještě zpátky, tak rozhodně je fajn, u těch videí si dávat ty poznámky do těch videí. Dáte si normálně upravit video a kliknete si tam na poznámky, já tam možná teď hodím nějaký screen jenom tak, abyste to viděli a ty poznámky si tam dát, protože opravdu, opravdu, to není špatný a například odkazy, já tam mám třeba odběr nebo na můj kanál a takovýhle věci. Je to fajn, všechno prostě, co zjednoduší těm lidem tu práci, s tím se na, jakoby tu práci, paradoxně s tím se nás koukat taky lepší a rozhodně vám to nemůže uškodit, může vám to jenom pomoct. Berte to tak, že všechno je, všechny, všechno se počítá, nebo v, nevím, jak to mám říct, prostě neuškodí vám to, pomůže vám to. Takže neodflákajte to, snažte se to dělat pořádně a, a, přistupujte tak k tomu, prostě, že když něco děláte, tak to dějte pořádně a bude všechno super a rozhodně vám to pomůže v tom a rozhodně, rozhodně vám to neuškodí v tom, že to, jsem se úplně zamotal. Pomůže vám to v tom najít nový lidi a neuškodí vám to v tom by získání nových lidí, prostě vám to může jenom pomoct, jo? Takže, takže tak, <laughs> teď jsem se do toho zamotal malinko, takže už bych to radši ukončil, myslím si, že jsem řekl všechno, pokud jsem něco zapomněl, tak se asi zastřelím, protože... Uh, Opravdu o tom tubu mi přijde, že už jsem teďka neřekl fakt všechno, co jsem chtěl říct. Všechno jsem řekl. všechno jsem řekl. Tak jo, doufám, že nám to pomohlo. Doufám, že ustanou ty věčný dotazy na to, jak tam dám ty náhledy a, a tuto a tamto a tohle. A kdyby něco, tak teda napište do komentářů nebo e-mail nebo někam, ale zkuste se opravdu číst popisky, zkuste si číst ty informace, zkuste si to hledat, protože rozhodně já nejsem žádná studnice a myslím si, že jsem vám teď všechno, co už vím. A nebudu to protávat, takže doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, pokud ano, dejte mi rozhodně like, budu za to strašně rád a budu se na vás těšit u dalšího uh, screen videa <laughs> uh, pro Let's Play, mějte se, ahoj.